Tschüss, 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 tschüss. Wieder was? Nicht wieder. Adneskat. Bude. Obtom. Ja, tady budu já. Tančit. Tak z Fortniteu, takže. Že. Jdeme. Tak. Elza Peza. Tak. A teďko. Tady je moje libový světlo. A to je tohle. Tohle si. No. Takže mám to dobře. Takhle. Takhle to, to je úplně nádherně, teď vám to ukážu zblízka. Tak, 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 tak. Super, teď vám to ukážu blízkosti. Tak, počkejte. Počkejte chvilinku, než to udělám. Já se to tady pro minutu takhle odložím, aby jsem se mohl tady chytnout. Tady to vzít. Jo. Tohle. A to si teda ukázat. Tak. Myslím, že by to mohlo být dobrý. Tak. Teďkon teda bude takový pocket menší. Či. I prosím, dejte tak. Protože jsem začátečník, tak dejte tak. 15 lajků. A takže začíním. Zatím čau.